Kulturní centrum v Bílině má i v měsíci říjnu pro své fanoušky a diváky více než dost kulturních pozvánek a my si dnes o nich budeme povídat s Monikou Vojtovou. Moniko, pojďme tedy k těm kulturním pozvánkám na říjen. Co je tou první akcí, kterou v říjnu budete pořádat? Takže první akcí bude vernisáž výstavy, která se bude konat 2.10. od 17 hodin ve výstavní síni u kostela. Je to výstava prací žáků výtvarných oborů základních škol z Teplic, z Dubí, Duchcova a z Bíliny. Vy ale v měsíci říjnu myslíte i na seniory. Máte pro ně připravenou nějakou akci? Ano, máme, takže 6.10. od 15 hodin v kulturním domě Fontána v Bílině připravujeme Den seniorů, to je taneční odpoledne se skupinou Falzet. Doktor v Nestázích, to bude určitě nějaké divadelní představení, kde a kde? Ano, je to divadelní představení, které se bude konat u nás v Městském divadle 17.10. od 19 hodin. Můžete se těšit na Danu Murávkovou nebo Karla Zimu, Patricii Stolaříkovou. A další herce. Karkulka a Budulínek, to bude určitě něco pro naše nejmenší. Ano, jedná se o operky Jaroslava Uhlíře a Zdeníka Sviráka, které si pro nás připravila základní škola J.F. Gassmana z Mostu. Můžete se na ně těšit 20. října od 15 hodin. Koncem října se všude konají halloweenské oslavy. Budete mít i vy něco, co se Halloweena týče? Ano, 31. října jsme si připravili stejně jako loni halloweenskou cestu, která se bude konat od 16 hodin. Na děti čekají soutěže a sladká odměna na závěr. Pokud by někdo chtěl podrobnější informace o vašich představeních, kde je může získat? Buď na našich webových stránkách www.kcbylina.cz a nebo na našich facebookových stránkách. Přejeme vám tedy příjemné kulturní zážitky pro agenturu JV Press z Bíliny Vlasta Weber.